vás na sportovním dnu základní školy ukrajinské. Dneska druhý stupeň. Mám tady možnost mluvit s největším borcem, Jirkou. Gratuluji k vaší výhře. Děkuji. A k největšímu získání titulu největší borkyně gratuluji, je to Julča. Zajímalo by mě, Jirko, co si myslíš, že stojí za tvým dnešním úspěchem? Jak to, že získal tady tohle to prestižní ocenění? Badminton. Badminton je tvoje silná stránka? Mm-hmm. Jak dlouho už ho hraješ? Já to mám s tenisem, z toho to mám. Paráda, paráda. Takže sportovní výkon tam byl jasný, borec je tady. Julčo, co si myslíš, že stojí za tvým výkonem dnešním oceněním? Asi squash. Squash. Po jaké stránce? Byla tam nějaká obětavost ve hře, případně kamarádství? Co to rozhodlo? Čem to bylo jinačí oproti ostatním? Že hodně běhala do toho míčku. Paráda, rychlost, tam musí být člověk všude na tom kurtu, je to fakt výtačka. Ještě jednou gratuluju, Jirko, pěkná práce, Julčo, bezvadné. Těším se na dalším sportovním dnu, mějte se krásně, na viděnou, ahoj.